To on někde střílel, ale nevidím, vole. Pojď za mnou. A počkej se ještě trochu healnu aspoň. Oh, vidím další, běží tam další, vole. Tam jak, tak jak běželi ti předtím, vole, teď běží další, vole. To oni se vyzabíjí navzájem. Aha. Jestli tady ti teda nebudou plavat možná. Nice. Tak jsem zapomněl přebít, vole. On nezabil z ho, jenom Já zoknopnul. vím. Zóna dobrý. Oh shit. Fuj, mě střílí další, vole, čurák. O, kurva, tak teď mě jsem dal, vole, tam ti první, vole. Já se jdu schovat, vole. Zví, jo, tak ba. Běží k tobě. Je u tebe, bro. Oh shit. Sorry man. Pohodě. To je ty keře. Já jsem viděl borca. On tě taky viděl asi. Knoklu jsem ho. Jo. Pičám granátu. Dva jsou dole. To byl z jiného, ne, ty jsi zabil jiného. Já vím, že on byl s ním v týmu. Takže zdechli ho bavíš. Jo. Dobrý, vole, však je tam hra, klidu. Tak třeba nám to vyhraješ, to by bylo poprvé, kdybych vyhrál. Tak tomu nevěř, kámo, já už ty zchnu teďka. Oh shit, už po mě střílí ze spoda, vole. Tutudu. Tutudu. Mám schop se. Klidu. Už budu nejhůř třetí, myslím, ne? No, asi. Nebo druhý možná. Já jsem vyhrál, vole. No, já jsem to říkal, vole. GG, vole. No, vole.